Hej, what's up, boys? Ať tady další video, jenom to rovnou zapnou, klasika. Neuvařený čerstvý kafe. Tak to tu rovnou krokne. Ty víš, že mě chceš? Bouře čeká na tvůj rozkaz. Zahraju rád. Let's go, jdeme na to. Go boys. Guys, koukneme se na toho, ne? Co teda postavil Morgan? A Graves? Ty Morgana, může být auči, ale kdo ví? Já jsem moc nevšimne tu toho roku, protože právě si krmím tady ho na pokémonu. To taky, nice, jo, nevím, jestli úplně jako pink karty bude tady to pravý mořek. Tady mám se zvonky, karma. Mají dobrý tým. No, oni vyslavili nějakou zbrkvečku od Morgany. To vidění Grace už není to, co jako chceme. Začíná náš Vinting kartuš. Tam už jako někdy půjdou ty lávičky. Tak
E mamma team, mamma team. La flash ne aveva avuto. Ale vadí, nevadí. Ještě můžeme podeklat, že to vlastně úplně jedno. Je vlastně strašná sranda, jak oni neumí vůbec okolo toho hrát, okolo tý mojí pasivky, který nemá tým. To mi ten Tintin kart, už to se tak, tak jako suproví, to mi to tak baví. Mám teda 8 smrtí, jo, ale... Hooker, že? Ja. No, zase mám kill, no. Tintin kartu už na topu, klasika. Nevykličkoval, nevykličkoval. Oh.
sranda, jako... Ne, pak jako ta pasivka tě vyzvolne, škoda toho týmu. Tam prostě se umírá, jak nevím proč. Takže já jsem jako bych v tom případě jako někoho sebou vzal. Němu víc dodat, no, na Karim, asi moc netankuje do tohohle týmu. Tak on možná bude, ale potřebuje asi trošku čít času, že jo. Jsou tak hlouží všichni, najdou, vytřískejte to. Mně přijde, že hraju sám. Mně fakt přijde, že hraju sám. A co je s těma mimo-teammatama? Co to s nima je s těma mimo-teammatama? Nepotřebuje jeho sám? Nevím, no, proč to tak je.
To snažím se, ale bohužel jako nepřijde mi, že bych měl teammate na tohle stranu. Oh, Magic Resist tam nemá, takže je fakt jako no, ten Tarik je samozřejmě tanky. Jo, no, jako když je tady vidět, že já mám prostě 16 a ze to je jako 13 level, jako no. Nevím, no, fakt mě jako přijde, že můj tým je nějaký otok meta. A jo, nebude nic psát, ty lidi to asi jako nepojíme úplně. Protože hraju nějak jako sám. No, jsem prostě přímo podlevlený, fortunka, že... Bohužel, no. A mě jako, že Z kupuje, jako, co kupuje. No hlavně, že si prostě fakt jako kupuje prostě tohle sto, jo. On si dá 500 za tohle. Jo, jako bohužel, no. Kolej, no co čekáš, že se stane? Co čekáš? Nevím, no. No teammates. No teammates. Ta volna, ta Leona taky jako nic to pravdě netrefí, ale... Je samozřejmě taky jako došla docela problém. To tam mají prostě shieldy, healy a nevím co ještě. Se tak snažím, ale plavat neumím. Hikarim se dostává do hry. Let's go, boy. Ale to je tragédie.
Fortunka jako tam. Voda. Voda tým. Voda tým. Nic jdeme na to. Last fight. To je jako... To ten pan to ještě jako dokáže přeskočit a finišně to budeme. Bohužel, fakt jako, tuhle hru jsem hrál hodně sám. Hodně sám. Oni nemají limitor. Ach jo. To je děs. Teďka bych měl otevřít to útělátko, no bych jim dostal nějaký hátečky. To kvéčko, ježíš. Bože můj, to jsou teammatesy tohle. To jsou teammatesy. Pojď to endnout. A na co čekáš, že to ježíš? No nic, jako tady není ani komu dáno, no, jako z mý strany, nebo za mě, hodně hezká hra, bohužel moji týmy ti fakt jako nefungují. Rád bych viděl i ten damage, no. Dobro, díky, že jste zapověděl do konce, ale se čus, no, 90k.